Na to, abyste ochutnali Ameriku, do Ameriky jezdit nemusíte. 5. a 6. června na 2 dny a 2 noci ožije Autokemp Konopáč u Heřmanova Městce atmosférou 50. a 60. let. Lucky Cruisers Weekend, sraz Amerik a vše, co k americkým autům patří. Atmosféru podpoří vynikající rock'n'roll, rockabilly a rockové kapely. A jestli nemáte Ameriku, můžete si u nás klidně jednu vydražit. Zúčastněte se i vy přímo na místě dražby nádherného silničního křižníku Chrysler New Yorker 1977. Více na www.lcb.cz. A to V je dvojitý.